Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 28, 42, 74, 8, 12, 2, 18, 78, 37, 45, 60, 14, 1, 71, 33, 72, 50, 56, 61 a číslo 59. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Dva, dva, jedna, pět, devět a devět. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.